Puste mě z té klece ven, budu zpívat celý den. Prosím tě, co to provádí? Už jsem to nemohl vydržet. Musel jsem si odskočit zaspívat. Neviděl zprávy, vy? Jinak bys věděl, že pan plukovník Primula zakázal zpívat. A proč se u vás vlastně nesmí zpívat? Prý se tím šíří korona a kdesi cosi. Jo, tady se dějí věci. Počkej, až poznáš Primulu.